Tak, čest práci. Dočka, jsme na Lipně, jak jsem říkal, něco vyvedeme. Uděláme pěkný video potom z cesty a z Lipna. Stan, stalo nás to půl litr krve, ale dobrý, usazen z toho vzadu. Ale za chvíli jdeme do hospůdky, mají do 10, takže máme na to 2 hodinky si dát 2-3 pivečka a pak spát. Já, Lipno. Modřín. Skáču tady, tam sice jdu kachna, ale skáču tu ryby, ty bláho. Máme to nějaký 20 metrů, no, tak kámoš ještě přijede s lístkem. Zítra, tak tu zkusíme něco. Ať nám to skočí rovnou do klína, jak se říkají pečený, ne holuby, ale to budou pečený kapři. No. Tak ahoj dočko, jdeme spinkat. Dneska se hodně najezdilo. Takové video. Čau.